S Baťovkou spolupracuje Kapka naděje už od roku 2003. Za tu dobu ji podpořila dary v hodnotě téměř 5 milionů korun. Například v posledních 2 letech předala nemocnici 16 polohovacích postýlek a fototerapeutickou lampu. Letos přibylo další vybavení za 400 tisíc korun. Máme vlastně 5 nových resuscitátorů a sestřičky rektoři měly hroznou radost z oblečků pro malé dětičky, který mají vlastně okolo kila. Je to speciálně ušitý a je to barevný a myslím, že taková třešnička na dortu samozřejmě, protože když dáváte přístroje nebo tak, tak jde o něco jiného, to je taková věc, který je radost. Nové resuscitátory umožňují plynulý dech v prvních vteřinách života novorozenců. Jde o moderní přístroj poháněný medicínským plynem, který nepotřebuje žádný zdroj elektrické energie. Jeho předností je i nízká hmotnost, která usnadňuje manipulaci. Nám to obrovsky pomáhá v péči o děti a v podstatě celých těch 18 let, když nám Kapka naděje cokoliv darovala, tak automaticky okamžitě to šlo na prostředky, které pomáhají v péči o předčasně narozené děti. Kapka naděje v minulosti také přispěla na vybavení pokojů individualizované péče. V nich je umožněn dlouhodobý pobyt rodičů s dětmi. My víme, že dlouhodobý pobyt, společný pobyt předčasně narozeného dítěte s rodiči obrovsky pomáhá jeho vývoji mentálnímu, pohybovému, jakémukoliv dalšímu. A ty pokoje máme 3 a jsou bez zbytku využity v podstatě každý den, takže upřímně řečeno využívili bychom jich i více, ale zatím jsou jenom 3 a snad se nám podaří budoucnu jich mít víc. Dalším přáním novorozeneckého oddělení je video EEG. Jedná se o přístroj, který monitoruje neurologický stav dítěte.